Ahoj, čau. Jules. Takže já jsem Vidlák ze Sybřiny. Já jsem Bára Hyklová. A já jsem Nikola Treterová. Dneska uděláme 3 challenge. První bude kypřící prášek. Druhá bude citron. Takže bude máte mouka. se na co těšit. Počkej. Třetí bude mouka. Prášek, kypřící prášek. Takže dáme si každá lyžičku. Jo. Lyžičku. Nádherně. Počkej. O fuj. Já piju první. 3, Já 2, toho mám nejvíc. 1. Tak. To nechodí. Měla to. Fuj, mě to... To je bílý. Dělej, vole, nebo fuj, já to mám na... Dělej, ty vole. Já se taky přibala. Fuj, to je nechutný. Dělej mi prosím tě, něco mi dej. Tak tohle nikdy žrát už nebudu. Dělej mi tu utěrku. To je slaný. Teďka máme citron. Citron. Ten nejmenší. Machněte. Dobře. Ježi, fuj. Ale jdeme. Co to je jako vyčeme? Já to tam vyplnila. Ale To mám snědaný. no ne. My se to jako sedělali. Nemusíš jíst tou... Mě blbý stavit, jo. Teďka si zkoušet ty sete. Co? To je hrozný. Tak jako to ne. Tak to tam ukážeš. No ještě půlku máš, jako. No ještě. Teď máš větší šana. No, ona měla největší část, tak jí to odpustím. No to ne. Ty to župovat, ty jsi měla nejmenší. No. A já to sežrala nejvíc, a to jsem měla tu střední. No, sako. Zapověla. Měla. Jdeme na mouku. No. Takže se namočím obličeje. Aha, tak to vzala zkrátka, ty vole. No, můžete. Ono to kape na mý nožky. Jo, i na moje. Spíš... Že to stačí. Dělej ty vole, mě už to usychá. Tak 3, 3, 2, 1. jedy. Ono to úplně uschlo. Ty komu? Niky. Jak to máš na těch zásech, kámo? Starý babky. Počkej ještě. Fuj, co to tady má za hor... Nechutný. Taková maska. Nedýchejte nosem, kam. Jo, no, kámo, já jsem to už zkoušela. Já to dělám furt. Vidlák ze Sybřiny se s váma loučí. Už tady nejsi. Plus Nikola Treterová. Už tady nejsi. A Bára Hyklová. A Dominika Miklová, jo, kdyby něco. Vidlák, že si Vidlák ze Sybřiny.
Takže, Bydla jsi? pokud se vám video líbilo, můžete dát like. A nebo dislike. Ne, to ne. Ale jo. No. Dobře. Dobře. Takže Ahoj, čau. Ahoj.